Je fajn si připomenout jak ty dobrý časy, tak ty špatný časy. A za mě to bylo takový hezký sestříhání vzpomínek. Z Lighthouse asi nikdy nezapomenu na ten večer, kdy nám tady Honzík udělal tu romskou zábavu. Tak to byl asi jeden z nejhezčích večerů a z nejhezčích momentů Lighthouse. Nikdy nezapomenu na to, jak mi Laduška vyhodila věci z okna, protože žárla. Chci najít někoho jinýho? Už je se dobrý, ne? Ne. To dojení krav. Ježiš, mě to vůbec nejde. Na to určitě jako nezapomenu. Jako kdyby zmačkávala beďar. Si to snad zkusím znova. První díl jsme odkoukali a pak jsme byli z toho úplně hotoví, že jsme v televizi a skočili jsme do balí. Tak to bude nejhezčí z momentu. Nejdůležitější moment nebo moment, kdy jsem si nejvíc uvědomila to, že Lighthouse prostě má tu sílu a my máme tu sílu, byl ten den, kdy jsme byli ve Žlutých lázních a přišlo na nás nespočet lidí. A v ten moment jsme jako fakt všichni seděli a říkáme, wow, tak tohle je skvělý pocit. Jedna kapitola našeho života končí, další zase začíná. Takže já to spíš beru tak, jako že se nesnažím utápět ani v těch smutných emocích, ani v těch šťastných, ale spíš jdu jako takhle a jdu za tím, co mě čeká. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.